My se dneska jsme se tady sešli proto, abychom tu historii, bohatou historii této budovy, která není spojená jenom s tady s tím smutným úsekem českých dějin a dějin židovské komunity, abychom jí připomněli a představili projektový záměr nebo záměr k tomu, abychom tuto budovu oživili a udělali nebo pokusili se jí zase zprostředkovat jako místo setkávání nejen generací, ale možná příslušníků různých komunit, které by tady v té budově měly mít své místo, tak jak tady měly místo děti z mnoha rodin, židovských rodin, které žily v Praze, ale také zajímavou kapitolou té historie je, že děti vlastně uprchlíků, kteří přicházeli po roce 37, tak tady našli útočiště pro svoji existenci. Vlastně v dokumentech, které jsme zatím se nám podařilo najít, a jsme na počátku tohle výzkumu i projektu, jsou dokumenty o tom, že vlastně rodiče uprchlíků ze Sudet, z Německa, stáli před dveřmi školy a každé ráno se snažili udat prostě své dítě do prostor školy, protože pracovníci, kteří tady učili, se starali o tyto děti, dávali jim jídlo, ošacení a v podstatě sloužila ta budova také jako místo určité charitativní práce pro děti uprchlíků. Já bych velice ráda teďka přivítala čestné hosty. A to jsou hosté, kteří působí v Terezínské iniciativě, v organizaci, která sídlí tady v těch prostorech ve vedlejší kanceláři. A zároveň jsou to lidé, kteří mají pevnou vazbu k té škole, která tady před rokem 1942 existovala. Abych postoupila po pořadě, tak bych představila pana Tomiho Karase. Paní Michaelu Vidlákovou. Paní Anu Jindrákovou. Jako naše hlavní hosty, ale samozřejmě pana Tomana Broda, který... Paní Bohumilu Havránkovou. Paní Doris Grozdanovičovou. Místo nechci poprosit, abyste postupně trošku něco řekli o tom, protože škola samozřejmě se pojí s dětstvím a s tím, co člověk prožívá, když je dítětem. Jaké bylo vaše dětství předválečné? Já jsem chodil v roce 40. 8 jsem sem začal chodit do první třídy a vychodil jsem tady. 38. Začal jsem sem chodit do školy normálně, když mi bylo 6 let a odsloužil jsem tady, teda odchodil jsem tady skoro 4 třídy. Zavřeli nám školu v květnu 42 a už od té doby jsme sem nechodili. Pamatujete si na vaši rodinu, nebo jaká byla vaše rodina, s kterou jste žili? Já jsem měl bráchu, který byl o 4 roky starší než já a toho se miloval starší. Prostě pro mě byl vzorem na všechno, co dělal. On všechno uměl, všechno znal. A já jsem ho strašně miloval. On chodil do školy v Trulánské ulici v Gimplu, odkud ho vyhodili samozřejmě v roce 1941, takže už pak do školy nechodil a šel se učit inštalatérem a prostě nějaký takový různý profesi dělal, aby se nějak, jako, aby mohl prostě vůbec žít tady.
mimo jiné třeba se sešel s Arnoštem Lustigem, dělali spolu instalatéry a v Libni tam, tam byla firma taková a tam chodil teda se s... Moc krát děkuju. Myslím, že poprosím paní Vidlákovou. No tak já vlastně jsem do této školy nechodila vůbec, ale moje máma, profesorka Laušerová, vyučovala na pražské židovské škole a to někdy od roku 1924, kdy ještě sama byla na vysoké škole, tak ji požádali, jestli by nešla, ona dělala pedagogickou, tedy školu vysokou, jestli by nešla učit na židovskou školu, že se zřizuje a že schánějí nové učitele. No tak ona přikývla, že tedy půjde učit a jako naprosto neskušená učitelka dostala jednu z nejtěžších tříd, a totiž hnedka prvňáčky. Takže to vím, že máma vždycky vyprávěla, že teda tohle pro ní byl poměrně těžký oříšek. No a vlastně od toho roku 1924 vyučovala na židovské škole v Praze až do června, myslím, že to bylo 42, kdy bylo právě veškeré vyučování židovským dětem zakázáno. Vyprávěla hlavně o tom, že v době, kdy vlastně židovské děti z veřejných škol vyhodili, že na židovské škole jeli vlastně na dvě směny, aby stihli vyučovat co nejvíce dětí. A mně se tedy líbí nejvíc jeden příběh mojí mámy, když jsem se narodila já v roce 1936, tak máma si vlastně ani nevzala pořádně mateřskou dovolenou. Byla doma snad jenom tak v tom šesti nedělí a potom už zase chodila do školy učit, protože byla velice vášnivou učitelkou. No a my jsme měli doma děvče, které se o mě staralo, takovou služebnou, jak se říkalo tehdy. No a ta mě vždycky ráno položila do kočárku procházkou přes Letnou, kde jsme bydleli, přicházela dolů na Staré Město. Když byla přestávka, tak mě předhodila mamince, která mě honem po přestávce nakojila, no a šla znova učit. A takhle to dělala asi 3/4 roku, po kterou dobu mě máma kojila. No, tak to je takovej docela, myslím, hezký příběh ze života jedné paní učitelky. Máma vyučovala spoustu dětí, mezi jinými byl také celkem známý Petr Ginz, který potom v Terezíně působil jako šéfredaktor. Myslím, že většina žákyň nebo žáků, které měla, pokud vůbec přežili, tak vzpomínají na mámu spíše jako na velice přísnou, poněkud nepřístupnou paní učitelku. Zmiňuje se o ní i Petr Ginz ve svém deníku, který potom publikovala jeho sestra jako deník mého bratra. Tak tam se také poměrně nepříznivě o mojí mámě zmiňuje. A já bych to mohla i co by dcera podepsat, protože jestli byla přísná a náročná ve škole, tak byla neméně přísná a náročná jako maminka. Takže nebylo snadné být dcerou paní učitelky, ale ona svý žáky strašně milovala. A myslím si, že vlastně nejhůře ze všeho přenesla přes srdce, že vlastně většina jejich žáků zahynula. Že to pro ní bylo celoživotní daleko větší trauma, než to, že zavraždili v plynové komoře její vlastní mámu. Tak tolik asi o mý mamince. Zkrát děkujeme. Můžu poprosit paní Hindráko, jestli byste nám řekla o vašem jakoby rodině, o tom o vašem zázemí, které předcházelo tomu, než jste přišla do školy. Za normálních okolností bych nikdy do židovské školy nešla. Nikoho z rodiny by nenapadlo mě tu zapsat. Takže já jsem absolvovala 5 let základní školy. A potom rodiče chtěli, aby
aby sestra a já, abychom emigrovali, protože na celou rodinu nebylo dost peněz. To je zvláštní kapitola teda, emigrace. No a aby, protože moje sestra byla starší a mluvila několika jazyky, tak mě zapsali do anglické přípravky. To bylo vlastně opakování 5. třídy v angličtině. To jsem absolvovala úspěšně. Pak jsem šla udělat přijímací zkoušku na anglický gymnázium, kterou jsem složila výborně. Já jsem jinak výborná žákyně nebyla, ale tohle to mě bavilo a taky jsem snad začala chápat, o co jde. No a tatínek dostal dopis, že jsem teda tu zkoušku udělala, ale že nemůžu být přijata, že je numerus clausus pro Židy. A aby si zažádal na ministerstvu školství o výjimku, že já jsem měla nějak se, no to je jedno. A můj tatínek se strašně namích a vyjádřil se nespisovnými výrazy o ministerstvu, vůbec o situaci a ze vzteku mě zapsal na židovskou školu. A to bylo na podzim roku, myslím, 39. Ne na podzim, naopak. Na konci školního roku 39. Zkrátka tím se stalo, že ještě se smělo chodit do normálních škol a já už jsem byla zapsaná tady. Takže jsem se sem dostala bez problémů. A kromě problémů v matematice, což mám od první třídy, to mám zaručený až do smrti, jsem jako tady vegetovala dost dobře a teď je mě to hrozně trapný, protože můj, ale nemůžu to neříct. Můj, to řekni. No, teď se k tomu schyluji. Já jsem to prožila v boji s paní profesorkou Lauscherovou. Já musím říct, že si ji hrozně vážím. Já například vím, že po válce učila holky, které se vrátily z lágru a nemohly chodit do školy, tak je učila řečtinu a latinu a biologii a fyziku a matematiku. Učila taky vaření, ještě předtím, a ruční práce. Ale její hlavní obor byla výuka němčiny a asi i láska k jazyku Schillera a Goethova. A nějak přes svoje bezesporu vysoké pedagogické vzdělání nemohla pochopit, že my tu němčinu nenávidíme. A nejenom, že třeba já, abych mluvila za sebe, že jsem se to neučila, ačkoliv jsem dost rozuměla tý němčině. Ona nás tím trestala. Já jsem například byla jako takový dítě nepříliš vzorný, bavili jsme se, rušili jsme. A ona třeba přicházela do třídy, kde byl jako krava, zastavila se, rozhlédla se a řekla: Kovanicová, 30 skloňování do zítřka. To znamenalo jednotný i množný číslo s přídavným jménem. A jakmile jsem se ničehokoliv dopustila, tak se to zvýšilo. Chodil s náma do školy takovej Ota Fishmana, on byl malinký, tak jsme mu říkali Fishmánek. A to byl taky neklidný dítě. A tomu dělali zase kromě němčiny potíže slohový úkoly. Tak jsme udělali takovou dohodu, že já jsem mu psala slohový úkoly a on mě psal tresty. Ona to paní profesorka kontrolovala jen tak z kosmu a pak to přetrhla, aby se to nemohlo použít dvakrát. Takže si nevšimla různého rukopisu. Já jsem jednou dosáhla maxima 180 skloňování
ze dne na den. Pardon, jak se vám to podařilo? To nechal. Co jste... No, tak co jste provádila? Nevím, nějak jsem provokovala. Někdy chtěně, někdy nechtěně, ale v jiných předmětech ne. Musím vám říct, že jako mluvím německy, čtu německy, ale skloňovat to prostě... Takže to byl můj nejsilnější. A ještě musím říct, že protože nebyla jsem žádná ovečka, že jsem to doma zneužívala. Třeba jsem byla vyslána umýt nádobí a já jsem říkala, já nemůžu, já mám na zejtřek trest. No tak takhle jsme to nějak doklepali i s paní profesorkou Laušerovou. Ovšem, mohu-li tě na vteřinku přerušit, já bych ráda zdůraznila, že ten trest byl skloňování, časování, prostě procvičování. Že to nebyl nějaký bezhlavý trest stokrát napsat, nemám zlobit nebo něco takového. Ne, to muselo být skloňování po každý jiný. Ale jestli mohla si myslet, že to bude mít nějaký pedagogický účinek, to nevím. A řekla bych ještě, že jsem jí šla tak na nervy, že se mi pomstila, poněvadž mi dala 4 z němčiny, což by mi nevadilo, ale musel se dělat reparát před komisí. A já jsem se musela naučit naspamět Johann Wolfgang von Goethe der Zauberlehrin. A začíná to a ten Altersmeister. No. Nikdy jsem ty básni nerozuměla, ale nadřela jsem se to. No, co bych jinak řekla k té škole? My jsme tam byli cizí, jaksi, nechci říct osina někde, ale prach v oku. Tam byly ortodoxní děti z ortodoxních rodin, potom ty děti emigrantský. A my jsme tam najednou přišli s těma zvykama. Jo, ještě tatínek můj mi řekl, ty nejsi blbá, 5. třídu máš 2x, tak mě zapsal hned do 2. ročníku. No tak... Nějak jsem to prošla a potom přišlo nařízení, Němci asi potřebovali čerstvý pracovní síly, tak se rok přeskakoval, takže z 1. se šlo do 3. a já jsem šla do 4. Takže tím jsem ukončila svoje základní vzdělání 4. třídou měšťanské školy. Jinak si pamatuju, že belgickým Kongem protéká veletok Kongský. A hlavní město čeho? Je Solnohrad je Solnohrad. Ne, Kýr. To je nějaké německé země. Prostě myslím si, že násilím se nedá nikdo nic naučit. Ani já jsem se teda nenaučila. No. Co mě dojímá pořád na téhle škole, je mi nějak ta budova osudná, protože potom jsem tady pracovala v Židovském muzeu a když mě vyhodili, to ne kvůli gramatice, prosím, tak zase tady sídlí Terezínská iniciativa. Tady byl 4. ročník pro ty blbý děti. Jsem sem chodila. No, ano. Pak tady seděl pan ředitel, paní ředitelka, pan ředitel. Teda muzea. No tak to snad je všecko. Jenom, že já si myslím, že z toho plyne naučení, že násilí nepatří do pedagogiky. No a zlobit se taky nemá. Moc krát děkujeme.
Můžu se zeptat, když jsme teda u těch pedagogů, nějaké další učitele, jestli si pamatujete, nebo třeba vaše maminka mluvila o kolezích, se kterými no, pracovala, aby byly pro ní významné. Já vlastně si toho moc pamatovat nemůžu. Já vím jedině, že mluvila o Rudovi Freudenfeldovi, později Franěk, který byl ředitelem později po válce gymnázie ve Štěpánský a který byl, myslím, poměrně oblíbeným ředitelem, ale jinak si moc těch učitelů ostatních nepamatuju. Já s láskou vzpomínám na doktora Kurta Roubička, který nás učil češtinu snad. Češtinu a někdo nás učil kreslení a to jsem měla ráda. Potom vzpomínám na doktora Randa, ten nás měl na tu matiku. To jsem byla takhle malinká. Pak na doktora Elišu Steina po válce mi řekl Bedřich Masek, že to byl vynikající jako vědec. Ale my jsme ho zlobili. To bylo náboženství, to byla judajka, hebrejština. A co ještě? Nevím. A já jsem byla volaná k tabuli a měla jsem skloňovat šomér. Ale on to dnes hrdíně. Já jsem na tu judajku, to se mi líbilo, ale... No a co ještě potom? Ulrika Lažanská, ta se stala potom v Terezíně naší betrojerkou a ta nás v Terezíně učila českou poezii. No možná, když přede mnou padne nějaký jméno, ale opravdu s láskou na toho Roubička a Lažanskou. Moc krát děkuji. Já jestli můžu poprosit pana Broda, jestli by si vzpomenul na nějakého pedagoga, který, nebo prostě to období, kdy jste do školy chodil. Tak já jsem chodil do této školy asi jenom dva měsíce v 42. roce, takže mé vzpomínky jsou velmi utržkovité, ale když mluvím o na svých přednáškách o školství za první republiky, tak vždycky zdůrazňuji, jaká tam byla, aspoň tedy v těch základních, já jsem chodil samozřejmě do obecné školy, čili do těch základních ročníků, že tam byla naprostá kázeň a úcta k učitelům tak přirozená, ale absolutní, že nikdy nikoho nenapadlo z někoho z pedagogů zesměšňovat. A učitelé se k nám taky chovali s jistým odstupem, protože, jak je dneska zvykem, že se jmenují žáci křestními jmény, tak to za první republiky, aspoň v Praze, neexistovalo. Já jsem byl od první třídy Brod a tím jsem zůstal. A také naše spolužáky jsme znali, pokud to nebyli naši nejlepší přátelé, tak jsme znali taky jenom příjmeními. Ale to neznamenalo, že by učitelé nebyli milováni. Oni byli, měli odstup, samozřejmě taky zúrazňují, jak se oblékali tehdy. No tak chodit ve sportovním šatech nebo v džínách, no tak džíny tehdy vůbec neexistovaly. Ale dámy chodili v kostýmech nebo v sukních u paní učitelky, no a pánové učitelé chodili v oblecích s kravatami. Takže to bylo naprosto běžná a my také samozřejmě jsme chodili, řekl bych, relativně slušně v oblečení tehdy. No tak, jak vypadají dneska děti, tak to víte, sami nechci to popisovat. No ale, tak říkám, že tedy byla vzájemná, žádný odstup, ale vzájemná úcta, teda úcta teda nás k učitelům, co řekl učitel, bylo svaté, to neexistovalo, rodiče no to neměli co mluvit, autorita učitele byla nespochybnitelná. Tak to řekl pan učitel, tak to bude. No ale to neznamená, že jsme naše učitele nemilovali. Já například vzpomínám z dojetí na našeho profesora, teda učitele, pana Josefa Pokorného, staršího, aspoň v mých očích staršího pána s brýlemi, který nás učil 3 roky nebo 4 roky na té obecné škole.
No a pak hlavně na milou charismatickou učitelku paní Hnátovou, na kterou dodnes vzpomínám s velkým dojetím. To byla laskavá, milá. Dali básničky posměšné, anebo řekl bych takové, jaksi ne zcela, zcela jaksi vážné nebo úctivé. A pamatuju se na jednoho učitele, který se jmenoval Bankoles. No už jenom, a on taky byl trošku takový vysoký, tak myslím takovým ohryskem, nebyla to zrovna výstavní postava. A ten byl terčem našich velice, nevkusných, ale dost bolestivých vtipů. Takže nevím, jak skončil ten člověk, ty dva učitele, který se tady viděl, ten profesor Rand a ještě ten jeden učitel, jeden z nich se zachránil, myslím, že se zachránil ten Rand, já nevím. Ale jestli se zachránil Bankoles, no tak už jenom to jméno, víte, samo jaksi evokuje určité jaksi básnické obraty, tak ten byl terčem posměchu. Takže musím vám říci, že my jsme už bohužel úctu k našim učitelům v době protektorátu v této škole neměli. Já bych se chtěla zeptat paní Havránková. No tak já jsem se narodila v Liberci a žili jsme tam do roku 1938, pak jsme byli taky jedni z těch, kteří vlastně rychle odtamtaď prchali. A já jsem začala chodit do gymnázia v Liberci, to jsem chodila asi 14 dní, a když jsme přišli do Prahy, tak jsme neměli byt a tak dále, o tom nebudu mluvit. A nejbližší taková střední škola, která byla tam, kde jsme bydleli, byla karlínská reálka. Takže mě dali do ty karlínské reálky, což bylo teda dost. No tak já jsem celkem na ty obecné škole se vždycky docela dobře učila, ale když jsem přišla do ty Prahy, tak jsem byla zcela vykořeněná, protože jsem byla zvyklá na něco úplně jiného. Doma se, tam jsem přišla, hodila jsem tašku do kouta, už jsem běžela ven a tady jsem neměla vůbec kam jít. Neměla jsem vůbec žádný kamarádky a tak dále. Pamatuju se například, že když jsem tam přišla do ty školy, tak děvčata se bavily o Sokole. A já jsem, protože jsem od malička chodila do Sokola strašně ráda, taky vždycky jsem měla zaručeně jedničku z tělocviku, když z ničeho jiného, prostě to jsem měla ráda. No a když jsem se těch děvčat ptala, kam chodí cvičit a kde a tak dále, tak mi řekli, no my nevíme, jestli tě tam vemou, když jsi židovka. To bylo teda pro mě něco úplně příšerného. No a tak jako ty dva roky jsem chodila do toho, pak se do ty reálky, pak jsme nesměli už chodit do školy a teď samozřejmě naši nevěděli, co se mnou, ještě jsem měla o rok starší sestru. A do židovské školy jsem se pochopitelně nedostala, protože bylo tady spousta dětí. Tak my jsme chodili do takových, to říkalo se tomu kroužky, to se muselo platit. Tam jsme se teda učili to učivo nejdřív z tercie a jako z ty. A učila nás paní profesorka Brumlíková, na kterou teda velmi ráda vzpomínám, ta nás ještě jako toho dost naučila, ale pak taky šla do transportu a pak dělala v Terezíně taky betrujerku. No a ten další rok, to už spousta dětí, jo, a my jsme vždycky ke konci toho školního roku chodili sem do té školy a museli jsme dělat teda zkoušky z toho učiva za ten ročník. Takže
mám vysvědčení, který teda není moc zářivý, ale udělala jsem, hodně jsme se na to museli učit, musím říct. A taky vzpomínám na Míšinu maminku, která dokonce zkoušku z ručních prací jsme museli dělat. To vůbec nepochopím, protože to jsme se samozřejmě neučili. A já jsem dostala za úkol namalovat střih na zástěru. A to teda byla pro mě španělská vesnice, vůbec kreslení a střih na zástěru, to si vůbec neumím představit ani dneska. No a tak jsem dostala trojku nebo čtyřku, už já nevím, hroznou známku. No a takže tohle je moje zkušenost s tou školou, jinak já jsem sem vůbec nechodila, protože jsme byli velký kamarádky s Ankou, tak tyhle ty všechny její peripetie s těma ty tresty, co psali a tak dále, tak na to vzpomínám, na to se pamatuju. No, já nevím, co bych, jestli vás něco zajímá, tak se ptejte, ale nevím, co bych o tom víc řekla, já jsem sem opravdu nechodila, ale pamatuju se, a o tom o ty nikdo nemluví, že na češtinu byla paní učitelka Jiřina Piková, pamatujete se na ní, to byla velice sympatická, velice sympatická, a ta byla v komunistickém odboji, se tehdy tak jako špitalo, a myslím, že byla popravena. Nevíš o tom, Míšo? Myslím, že jo. No, já ji mám dokonce podepsanou na tom vysvědčení. Já bych jenom ráda dodala k té štyrce z ručních prací. Moje máma totiž neuměla vůbec šít, jo. Ona výborně pletla, uměla háčkovat, ale že by sama uměla udělat střih na zástěru, to si nedovedu představit. No, a já jsem to měla. Já jsem o tom neměla vůbec paměti. Tady jsou tři místa. Čtyři. Tady je taky dobře, já vám moc děkuji za to. Kdybyste nám pověděla o tom, ale kde jste chodila? Tak, já jsem z Brna, takže s velkým zájmem poslouchám tady vzpomínky, protože u nás to bylo úplně jiné. Jedna u nás v Brně. Já jsem hrdá Brňáčka, jak víš. Ne, bylo to jiné. A já chodila do klasického gymnázia v Brně, odkud mě teda v roce 40 vyhodili, a měla jsem štěstí, že v Brně bylo jediné židovské gymnázium. Takže jsem ještě necelý rok tam mohla chodit, což bylo výborný, ale učil nás Eisinger, který byl v Terezíně, pak taky učil. A je to na tobě vidět. Co jo? To, že jsem z Brna hlavně. No, byl potom vedoucím chlapeckého domu. A zahynul, bohužel, ten byl báječný. Ale my jsme tedy v tom Brně už chodili s... To není... Či je to mobil? Někomu zvoní. My jsme s Hvězdami tedy už ještě chodili do školy. A v sobotu bylo volno a v neděli se chodilo do školy tak. Do toho židovského gymnázia. Což nám připadalo divné. A klasické vzdělání do té doby jsem měl, protože můj starší bratr, o 5 let starší, se styděl za svou malou sestřičku,
a nesměla jsem chodit do reálného gymnázia jako on, takže jsem chodila do toho klasického. A to je asi vše. My jsme se dostali, teďka hodně jsme mluvili už o té škole a o vašem působení tady. Já jsem se chtěla zeptat ještě, jestli si pamatujete tu atmosféru, která musela už v těch letech, v kterých jste vlastně se školou setkali, případně vaše maminka, tu atmosféru toho, vlastně, která už byla i mimo školu, ale to, že vlastně odcházeli vaši spolužáci a učitelé pryč do Terezína a případně do Lodže, do dalších táborů. Jestli si vybavíte, jak jste tuhle tu atmosféru vnímali, že vlastně z řad vašich spolužáků už odchází vlastně lidi pryč. My jsme získali vlastně od paní Eveliny Mérové vzpomínku na školu a součástí toho materiálu je básnička jeho spolužáka Štěpána Poláka, který vlastně psal básničku o tom, že jedeme do Terezína, budeme tam pracovat, tam vlastně směřují naše kroky v tom smyslu, že to, jaká byla realita, už vlastně reflektoval, samozřejmě nikdo netušil, jaký to bude mít rozměr. Ale ta situace v těch letech, kdy už vlastně děti i učitelé odcházeli někam pryč, jestli se vás tady ve škole dotkla, jestli si trochu vybavíte, jaká ta atmosféra tehdy byla. Já bych se chtěl pochlubit věcí, která s tím nesouvisí vůbec, ale prosím vás, já si před tímhle tím publikem, který tady je, bych se chtěl pochlubit. Já jsem hrál fotbal za ČSR v dorostu a pak i v mužstvu. Mám tady pár fotek. Tam jsem hrál v Brundibáru v Terezině. Tadyhle mám fotografii. A tadyhle mám fotku ještě teda, když jsem chodil sem do školy. Takže bych ji taky nechal obíhat třeba. No a tady pak moje úspěchy teda, když jsem hrál za Slavii fotbalovou. Hrál jsem za první mužstvo, jak v dorostu, tak i v mužstvu. Tadyhle jsem v mužstvu. Pak jsem přišel do křídel vlasti. Tam jsem hrál taky fotbal. No a za dorost jsem hrál několikrát. To jsme udělali města republiky, za dorostu. Ale hrál jste fotbal určitě už v té době, když jste chodil sem do školy. Ano. A kde? Meteoru 7. Meteoru 7. Kde to bylo, Meteoru 7? Proti Spartě. To bylo hřiště, které tam bylo. Mm-hmm. Po válce tam bylo postavené a tam se hrál. Jako Žid? Jako Žid. Pozor, po válce. No, já myslím, za války, jestli jsi tam mohl ještě taky hrát. Ne, za války. Já jsem byl malý za války. A jako malý kluk jste možná hrál někde tady v okolí fotbal, ne? No, hrál jsem, no tamhle. Jsou kluci z toho, ze školy. Tam jsem hrával fotbal u nás taky. Dobře, moc krát děkujem. Jestli se můžeme trošku vrátit k tomu, k té situaci, která po vzniku protektorátu a potom vlastně panovala. Jestli byste si vzpomněli na to, jak jste to vnímali vy osobně. Tak ve škole se to projevovalo tak, že se roznášel transport. A druhý den některé děti chyběly a už nepřišly. A byly přijatý nový. Ale potom naši záchranou v Praze, promiňte, já nemůžu jinak mluvit, byl Havibor. To bylo jediné místo,
jediný hřiště, kam jsme směli, a potom taky na hřbitov, tady na starý židovský hřbitov a na židovský hřbitov na Žižkově, kde je teďka televizní věž. Ale my jsme chodili hlavně tam od... Hlavně na Hagibor, kde to bylo organizované skvěle. Tady bych chtěla, mluvili jsme o pedagozích, tak tady bych chtěla zmínit Frediora, který pro nás strašně moc znamená. No a tam nám taky ubývali kamarádi. A to už byli kamarádi, my jsme se tam cítili tak dobře, protože tam s tou hvězdou byli všichni. Tam jsme si byli teda rovní, tam do Sokola mě taky nevzali, mamince řekli, že jdi neberem. Pak jsem chodila do DTJ, to je dělnická tělocvičná jednota, a tam jsme dělali takhle svíčky a nějaká holka měla takhle ty špičky a oni na ní řvali, ty máš židovský fajfky. No tak jsem řekla, mami, já tam chodit nebudu. Když to na tom Hagiboru, jestli může být něco jako omezená svoboda, ale tam jsme se cítili dobře, je to tak. A tam nám ubejvali ty kamarádi a tam jsme se jako tak připravovali. Já jsem to trochu brala jako přípravu na skautský tábor. A strašně jsem si přála mít takovej nůž, teďka si tady prodávají ty švýcarský, tohle vypadalo taky tak, ale stálo to asi 13,50, takže to švýcarský nůž nebyl. Ale musela jsem si na to ušetřit, pamatuješ na to? My jsme chodili do kurzu ne ručních prací, ale drhání, makramé a dělali jsme z toho tak různý. Nutili jsme příbuzný a znají, aby si to kupovali. A za ty šílené výdělky jsem si ušetila těch 13 korun. A koupila jsem si ten nůž a tak jsem si... A tam byly i otvírák na pivo třeba. A vývrtka. Hrozně jsem potom toužila. Pak jsem si nechala ostříhat vlasy, to už bylo těsně předtím na Klukovsko. A cítila jsem se kompletně připravená do Terezína. No a v Terezíně to bylo fajn, páč, tam jsme byli mezi sebou. Jenom. Tak ať řekne mé kamarádka o svém příchodu do Terezína. Botvím. Jak se mám nutila ty jáhly. No počkej, to snad není. Já bych chtěla ještě k tomu Hagiboru. Že opravdu Anka má pravdu a všichni, kdo tam chodili, si na to vzpomínají, že tam byla bezvadná atmosféra, že jsme se tam cítili krásně. Chodili jsme všude pěšky, protože se tehdy nesmělo jezdit ani tramvají, takže jsme chodili, já konkrétně jsem bydla na Žižkově úplně tam dole až, takže než jsme se na ten Hagibor dostali, ještě jsme se stavili pro další přítelkyni a tak dále. A tahli jsme tam a strašně jsme se těšili a v neděli jsme vždycky chodili takzvaně na celý, to znamená na celý den, to jsme dostali nějaké jídlo sebou a tam jsme se pak dělili a tak dále. Ale kolikrát se taky stalo, že jsme tam přišli a vůbec jsme na ten Hagibor nemohli, protože ty Němci byli teda tak dokonalí, že si vymysleli na nás i tohleto, že zabrali ten Hagibor pro sebe, hráli tam fotbal nebo něco takového a my jsme tam nesměli. A to jsme byli teda opravdu zoufalí, protože jsme nevěděli, kam máme jít. Tak pamatuju se na takovou jednu příhodu, prostě abychom vůbec někam šli, byli jsme taková parta, tak jsme si řekli, že půjdeme na ten hřbitov, na ten novej, tam. No a tam zase ty kluky nechtěli pustit, protože neměli poklíčku hlavy, pochopitelně. A jeden z nich měl rádiovku, tak to tam pustili s náma, s holkama,
ty ostatní stály za tou branou, až tam za tou zadní. My jsme vždycky přehodili tu rádiovku, zase tam šel další. No a tak jsme se tam dostali všichni a vlastně vůbec o nic nešlo. Tam jsme, no, byli jsme trochu v zelení, akorát, že tam byly ty stromy. Protože nikam jsme nesměli do parku, nikam na nějaký vejlety, nebo tak to neexistovalo. No tak, tak tohle je moje vzpomínka a potom si pamatuju, že jsme teda velice často, my, co jsme bydleli na Žižkově a tam v okolí Vinohrad, tam Uriga, Anka bydla u Rígráku a tak dále, že jsme si chodili hrát na ten starý židovský hřbitov, nyní Málerovy sady. A teda hrát, no. Pamatuju se, jak tam Míšu tatínek vozil na sportáku ještě. A my starší jsme tam chtěli hrát nějaký volejbal nebo bibiku a tak dále. A to ze začátku nám to nechtěli dovolit, že ten hřbitov znesvětíme. No, ale potom si na to přece jenom zvykli, takže jsme tam hráli tu vybiku a teda vybíjenou. Vybíjenou, teda tehdy se tomu říkalo felkrbu, ale nevím z jakých důvodů. Ale hrozně jsme přitom samozřejmě křičeli a tak dále, no jako jiný lidi. No a taky se pamatuju, že jsme často, když jsme měli nějaké tajemné schůzky, tak jsme se scházeli v hrobce u Maxe Baxe. To byla taková obrovská mramorová hrobka a tam jsme si vždycky říkali takové ty nejtajnější věci u Maxe Baxe. Sejdeme se u Maxe Baxe. No a taky se pamatuju na to, což mě šíleně štvalo, že jsme museli být v 8 hodin večer doma a v létě se nám samozřejmě nechtělo jít domů. Aby, tak jsme tam bývali do nejposlednější chvíle. A protože já jsem bydlela dole na Žižkově až tak jako naproti tomu památníku, tak jsem to měla poměrně daleko a že jsem vždycky hnala na poslední chvíli z kopce dolů po tom Žižkově. A tehdy se nosily takové dřeváčky, to byly takové sandálky a na těch byly takový trošku takový jako špunty, aby to tak neklapalo. Ale ono to přece jenom klapalo a vždycky, když jsem se vřítila po ty Žižkovský dlažbě dolů, tak to strašně klapalo. No ale jako neodvážila jsem se zůstat díl venku, to opravdu ne. To naši už koukali z okna si včas nebo ne, a vždycky jsem přišla teda včas, to jsem se neodvala. Museli jsme být 8 hodin doma. No, 8 hodin jsme museli být doma. A to bylo v letě velice nepříjemné. Já bych chtěla ještě podotknout jednu věc, a totiž, že ze začátku okupace ještě byla určitá naděje na vystěhování. A rodiče tenkrát vedli takzvané přeškolovací kurzy, kde připravovali mládež pro vystěhování do tehdejší Palestiny. A táta vedl takové rukodělné kurzy, nebo někdo jiný vedl zemědělské kurzy a máma vedla právě kurzy takové ošetřovatelské a péče o dítě. Tak mě vždycky sebrala moji velkou panenku, na které učila přebalovat a držet miminka a takové různé věci. No a to byly opravdu kurzy, které nějakou dobu trvaly, ovšem pak bylo veškeré vystěhovalectví zakázáno, tak už nemělo smysl ani tyhle ty kurzy v nich pokračovat. Ale byla to taky součást takové vzdělání a výchovy mládeže pro vystěhování tedy do tehdejší Palestiny, protože tam bylo jasné, že s nějakými právnickým nebo nějakým takovým úřednickým vzděláním se příliš neuchytí, že tam je zapotřebí opravdu nějaká konkrétní práce, hlavně v kibucech. Tak to je jenom taková malá poznámka na okraj. A možná tedy k té atmosféře,
jako první, co já si jako malý dítě pamatuju, to by byly, co já vím, 4 roky nebo tak, že prostě jsem si najednou s hvězdou nesměla hrát s českými dětmi, že jsem nesměla s nima do parku. Že to pro mě bylo takový hrozně nepříjemný pocit, takového toho vyřazení, vyčlenění. A to si málo kdo uvědomuje, jak toto dítě zasáhne, tenhle ten pocit toho vyčlenění, že vidím děti hrát si v parku a jezdit na kolotoči a já tam nesmím. Není tam žádný plot a přesto nesmím. Moc krát děkuju. Můžu ještě poprosit ostatní, jestli by měli chuť tady k tomu se vyjádřit, k té atmosféře toho vyčleňování předválečný, paní Doris třeba. Jak si to pamatujete, jak jste vnímala? Já bych s tím nic no, vnímala jsem to, že to ještě jsem nebyla vůbec teda předtím nějak nábožensky založena nebo nic, ale pak, když jsme nemohli nikam a tak jsem se stala tak jsem vstoupila do svazu nějakého židovské mládeže a tím to bylo všechno lehčí, že jsem nebyla sama, že nás bylo postižených takhle více. Ale musím říct, že moji kamarádi a spolužáci z toho klasického gymnázia byli báječní. A po válce mě vždycky zvali na své schůzky třídní, i když jsem tam už nesměla chodit. Takže ti všichni kamarádi nežidovští byli báječní vždy. A to dodávalo takovou sílu člověku. Ale my jsme šli velice brzo do Terezína. Ještě transportem úst vyhnal hned v lednu 2040. Takže jsem byla dřív asi 5-4 dní. Dobře, moc krát děkuju. A chtěla bych vlastně pozvat vás k otázkám, jestli vás prostor využijte, máte možnost se zeptat vlastně pamětníků. My jsme skončili. Teď jsme u té atmosféry předtím, než se vlastně naši účastníci dostali do Terezína, ale určitě je mnoho témat, která se dají na tomhle rozvinout, to, jak vlastně možná reflektovali svoji zkušenost ze školy a podobně. Takže prosím, jestli máte nějaký, ano? Mě právě zajímá, jestli jste měli ten pocit strachu a když jste odcházeli do Terezína, tak jestli jste už věděli, co se děje v těch koncentrácích, vyhlazovacích. Ne, nevěděli. Vůbec jsme nevěděli. Potom takovou otázku, také mi bylo dobré, když jste to říkal, ale co se stalo s vaším bratrem? I s tátou zemřeli. Přišli do Osvědčimi, pak je odvezli do někam a skončili v tom, já mám sklerózu. V Osvědčimi. No, já osobně tedy naopak mě rodiče připravili na cestu do Terezína tak, že říkali, hele, tady si teď neměla žádné kamarády, v Terezíně budeme mezi sebou, budou tam židovské děti, budeme tam žít, prostě ne na okraji společnosti, teda oni mi to naservírovali jinak, ale v tomto smyslu, že tam budeme mít jako žít mezi sebou, že to bude židovské městečko, takže mě na to připravili celkem dobře a i na to, že budu potom v dětském domově, mě připravili dosti dobře, protože táta byl mezi lety 25 a 30 v kibucu v Palestíně. A tak vyprávěl, že tam děti tedy byly večer v domovech a že rodiče chodili do práce a že byli vlastně oddělení a že to není žádná hrůza, že oni byli rodiče kousek dál od nich a že se stýkali a že to prostě nevadí být třeba v dětském domově.
Takže i já to, že jsem v Terezíně přišla do dětského domova, jsem akceptovala, no to je tak trošku jako v kibucu. Ještě, jaký to byl kibuc? Protože v Izraeli zajímá se nám životně roku, že hodně těch nejznámějších kibuců, třeba u Kineretu, táta byl český. Jeden právě z těch, kteří zakládali kibuc Sarit. Sarit. Tam jsem zrovna asi byl Sarit. 15 kilometrů od Nazaretu, takže tam táta byl jeden ze zakladatelů a měl tam domovské právo. Já jsem byl v tom kibuce jako člen, to se od Sachne. Děkuji. Můžu se zeptat takovou praktickou otázku. Za první republiky byly teda nekoedukované třídy ve škole, čili byli kluci zvlášť, holky zvlášť, obecně. A tady v Jáchymce taky? Ne. Ne. Jo, Brně ne. Jak to mě zajímalo, jako jak to bylo se smíšenýma třídama, jestli kluci s holkama nebo to, a kolik bylo tak dětí ve třídě průměrně? Smíšený? No. No, to pan Karas o tom vždycky mluví, jakože pozitivum školy tady, že byly i s holkama ve třídě. A kolik dětí bylo ve třídě? Třeba 60, ale to byla nenormální doba. Kolem 30. Takže za tý první republiky to bylo tak kolem těch 30, normálně jako dneska. Asi i míň. Jo. Já bych měl ještě jednu poznámku. Když jsme jezdili do Terezína, tak jsme jezdili do Boušovic. Ty první transporty, pak už ne, pak už jezdil vlak až do Terezína za Hamburský kasárna. Ale my jsme ještě jeli do Boušovic a z těch Boušovic jsme šli pěšky do Terezína. Nebylo to asi 4 km nebo kolik. No ale my jsme směli mít 20 kilo. 50 kilo. To nikdo neunes. To nikdo neunes. Tak táta to unes, brácha ten unes tak možná 20-30 kilo, že byl starší než já, ale máma a já jsme unesli tak 5 kilo. A tím jsme došli teda do Terezína a pak už jsme šli normálně do jednotlivých kasár. My jsme byli do Bamburských a většina ženských byla v Dráždanských. Máma si musela vzít mě sebou, když jsme šli do těch Hamburských a spala se mnou. Na jednom, jak byly ty kavalce, tak to byly vždycky 3 nad sebou a 2 vedle sebe. Tak máma spala dole a já jsem teda spal s ní na tom slavníku. Já jsem se vyspal, ale máma se nevyspala. Já jsem se počurával, bylo mi 10. Ale protože jsem se bál na záchod, tak jsem se počural v noci. Mimochodem jsme jeli stejným transportem. Jeli jsme se kátrecku. No to byl židovský transport, takovej, s většinou z obce jeli. No. Lidi, kteří prostě byli nějak navázaný na obec. Jsme jeli CK, transporty CK, celá Kile. Co mu se říkalo, celá Kile, to je židovská obec, Kile. Tak my jsme byli transportem celá CK. Já bych se ráda zeptala, když jste vlastně zažívali ty roky 39, 38 až 42 tady na té škole nebo na jiných školách, jak vlastně vám byla ta situace šílená, politická, vysvětlována, nebo vlastně jak jste jako děti to vnímali, jakoby tu, nemyslím teď jenom tu svoji bezprostřední situaci, ale jakoby obecně tu situaci v protektorátu a jak vlastně se k tomu stavili vaši učitelé, jestli si třeba na něco vzpomenete, jak vám to vysvětlovali, jestli vás chránili před informacemi, nebo jak vám lidi tuhle tu situaci vysvětlovali a vaši pozici v ní, jestli si na něco vzpomenete, děkuju. No vysvětlovali nám to kantoři, ale vysvětlovali nám to dobře, vysvětlovali nám tam tak, že to prostě za to může Hitler akorát, a teda německá říše, a že naši na tom vůbec nemají žádnou tu vliv na to. Tady se někdo ptal, jestli jsme věděli o osudu lidí, ještě než jsme přišli do Terezína, tak rodiče samozřejmě to věděli, protože sledovali osud Židů v Rakousku a v Německu.
ale s náma se o tyhle ty zkušenosti jako nedělili. Nechali, řekla bych, nás nevědomí, dokud to šlo, asi úmyslně, aby zachránili náš teda kousek dětství, nebo já nevím, jak bych to řekla. No, ale každopádně nikdo nevěděl, že jsou nějaký vyhlazovací tábory. No, o vyhlazovacích táborech, ale o koncentracích, jo. To nikdo nevěděl, že něco takového. No to, teď nám to po válce nevěřili, když jsme se vrátili a vykládali jsme. My jsme tam hráli taky jednou fotbal na baště. To jsme hráli, já jsem tehdy byl Spartan, ale hrál jsem za Nešary. To byl ten, a hráli jsme fotbal, vyhráli jsme 2-1. To si pamatuju dneska. Ale prostě na té baště, to bylo, jak bylo nádraží teda, z Bohušovic, tak tam se potom transporty skončily většinou za hamburskými kasárnama, pak šli do svých ubytoven, a my jsme v tom Hamburku zůstali. Vy taky. Dobře, já děkuji. Můžu ještě se vás požádat o nějakou otázku, co vás napadlo třeba během povídání? Já jsem se chtěla zeptat, vy jste všichni v podstatě byli malí, když jste šli relativně, možná jste to měli snažší tím, že tatíhle doléhala na ty starší, buď sourozence, samozřejmě rodiče, prarodiče a tak dále. Myslíte, že díky tomu jste to měli nějak lehčí? Nemluvím o škole, samozřejmě mluvím už o těch dalších cestách. Já jsem měl tak jako brácha, když máte staršího bráchu, tak ho máte, on byl opět trochu starší, tak to je vzhor. A ten mi všechno řekl, ten mě všechno vysvětlil. A já jsem mu strašně miloval a myslím si, že teda to milování jeho mě přesnilo, že jsem prostě netrpěl tolik. Já jsem s bráchou prostě strašně ho miloval a strašně jsem ho měl jako vzor. Já bych chtěla k tomu říct jenom tohleto, že když jsme teda přišli do toho Terezína, tak mě bylo 15 a něco, ale že ta židovská samospráva dělala pro ty mladé lidi opravdu ohromně moc, to jim musíme být vděční celý život, že se snažili, aby přežili aspoň ty mladí. Čili měli jsme trochu lepší jídlo. A hlavně teda byla strašná výhoda, že jsme byli mladí, že jsme bydleli v těch takzvaných hajmech. Například tam, co já jsem bydlela, to bylo 30 holek ve škole, jsme bydleli v jedné třídě na tří prostorových kavalcích. A měli jsme teda i legraci, ne, že bychom pořád byli nějaký smutný. Zpívali jsme hodně, každá už měla takový nějaký ty dívčí sny, každá měla vyhlídnutýho nějakého toho kluka. Tak o tohle jsme se taky zajímali a taky jsme se trochu učili, což teda nebylo nějaký systematicky, ale učili jsme se. Spousta nás měla všelijaký básně sebou, hrozně jsme si recitovali ty básně. A měli jsme samozřejmě, bylo málo jídla, bylo strašný štěnic, strašný blech, že se nedalo spát a i když byl člověk sebevíc čistý, tak tomu prostě nezabránil, ale ta židovská samospráva pro ty mladí lidi dělala opravdu, co mohla. To jako jim musíme být vděční a i když jsme, že to byla hrůza, že jsme tam byli, tak musíme být šťastní, že jsme byli mladí tehdy. Přišli jsme sice o mládí, ale když si vzpomenu na to, jak ty starý lidi na tom byli příšerně, jak zejména teda ty z Německa,
ty starý lidi z Německa, když se třeba fasovala polívka, jeden čas jsme to nějak dostávali, nevím, na ulici se pamatuju, že se vydávalo. Ne, to se vydávalo ve dvoře kasáren. No a že ty starý lidi z toho Německa tam stáli a řek a ptali se každýho nejmenze Iry Zupe a někdo si ji nebral, protože to byla taková ta hnusná z těch náhrašek, pořád ta Linzen Zupe, ta stejná. To bylo ještě nejlepší. Tak někdo si ji nebral a oni tam čekali s tím svým ešusem a vzali si za vás, jo, když jste si to nevzala. A taky vždycky říkali Reichlich von unten, aby to pěkně zamíchali, aby to dali. No, tak ty byli na tom teda, to byli opravdu chudáci. No já jsem k tomu, já jsem k tomu chtěla ještě doplnit právě, že mě bylo teda nějakých 7 let a něco a stála jsem v té frontě na jídlo v době, kdy už, mě potom, kdy už jsem nebyla v Kinderheimu. A když mě oslovovali tyhle starý lidé, tak já jsem se poprvé setkala právě s zhubenýma, vyhladovělýma lidma, se smutnýma očima. A to bylo první, když mě oslovili, taky nevykali, nejmenzí Ire Zupe. Tak já jsem samozřejmě si vždycky vzpomněla na babičku, na dědečka. Říkala jsem si, ty jsou tam někde na tom východě. Jestli pak se někdo smiluje a dá jim taky něco k jídlu, a tak jsem se opravdu byla ochotná ty své polívky zříct. A vím, že to bylo pro mě každodenní otázka, mám si tu polívku vzít, nebo ji mám přenechat, ale když ji někomu přenechám, komu, do těch hladových očí na mě koukalo tolik, jak se má to 7letý dítě rozhodnout. To pro mě bylo opravdu každodenní takovej dilema, co mám udělat. A byla to jenom Linzen Suppe, Erbsen Suppe. No, to byly ty nejlepší ještě. Linzen a Erbsen Suppe. Když byly ty brindy takový, který provalo jen nějaký bramburek nebo kousek tuřínu, ty byly ještě horší. A Bráka se dostal protekci do kavalířských kasáren, tam dělal kuchaře, v životě to nedělal. No, protože vydával, tak prostě já jsem se k němu chodil a on mi dal vždycky, co jsem chtěl. To se taky pamatuju, že jsme měli kamarády, kteří pracovali třeba v kuchyni a že za náma přišli, vytáhli knedlík z kapsy, říká holky, vemte si knedlík. No, já se pamatuju. Já chci k té situaci těch starých Němců, protože ty neměli nikoho už, kdo by jim poslal balíčky, kdežto my jsme přece, pokud tady někdo ještě byl, tak občas mi to poslal. Tak oni a tam nejli jenom nejcennější jídlo, bylo, jak se to jmenovalo, knödel mit Tunke? No. Ne, knödel mit, jo, ano. Mit kréme. Ne. Buchta s kréme. A to byl takovejhle knedlík, ale on byl, to byly kvasnice, ono když, tak se to zmenšilo. A bylo to politý krémem a ten krém, to se holky pokoušely po válce to udělat. To byla kávová náhražka a v tom rošlejanej margarín s cukerínem. Ten byl sražený. A ten se vždycky srazil, ale to jsme brali jako, že to k tomu patří. A oni, aby nepřišli ani o kapku toho jídla, tak si všecko dávali do jednoho ešusu, polívku a do toho knedlík. A my jsme se toho mu blbci taky smáli. Až později jsme pochopili, když jsme sami měli hlad opravdovský, jak oni na tom byli. Promiňte, že jsem vám skočila do řeči. Mě by zajímalo, jestli jste jako děti vnímali i nějaké jako vztahové změny, co se týká třeba rodiny, nebo i s kamarády, nebo potom jako v tom větším společenství, jestli jste něco takového jako zaznamenali. No tak v podstatě jako malí děti, my jsme byli v tom hajmu jako pohromadě,
A akorát jsme vnímali, prostě tam byl obrovský rozdíl, rok, dva věku už byla generace. Jo, prostě ty, co byli o dva roky starší, ty už byly taková parta, ke kterým jsme my malí nepatřili. Jo. Protože mě bylo 6, když jsem přišla do Terezína, takže prostě k těm, kterým bylo 9, 10, no tak to už pro nás byla nepřístupná parta. Jo. Takže to byly takové trošičku vztahové rozdíly, ale nemůžu říct nějaké nepřátelství. Prostě tady byla hranice a k těm jsme už nepatřili. Ale jako, že by byly nějaké jako nepřátelské vztahy, to se nedá říct. Naopak jako malé dítě jsem měla vždycky spíš pocit, že nás dospělí nějak chránějí. Jo, takže tohle nebylo na tom to nejhorší, ale opravdu ty děti, 2-3 roky, to už byl rozdíl generace. A jestli jste třeba zaregistrovala jako změnu, když to bylo ještě jako normální a potom se děly nějaké ty věci? Čemu říkáte normální? Já žila normální jenom zhruba do svého 2 až 4 roku. Jo, protože potom přišla okupace a tím to přestalo být normální. I když teda samozřejmě to začínalo postupně a já si vlastně první vzpomínky mám tak, když mě byly 4 roky, jo, takové nějaké výraznější a to už to bylo sakra nenormální. Ale byly tam privilegia, byly tam Dánové, kteří tam přišli. V Terezíně. Přišli Dánové a ty měli privilegia. Těm se nestalo ani jednomu nic. Asi 2 umřeli, ale přirozenou smrtí. A králi to zařídili. Králi. A pozor, pozor. Pak před koncem války, někdy v únoru, březnu 45, už si ten král pro ně poslal autobusem asi 14 autobusů a odvez je do Dánska. My jsme jim záviděli samozřejmě. No a taky dostávali, já se pamatuju, že dostávali nějaký balíky, kde byl takový výborný sýr a tak dále. Já jsem byla nemocná, hodně jsem měla zápal plic a tak dále, nějaký nález na plících. A dostávala jsem z toho dánského sýra nějak, já nevím, vždycky mě někam zavolali. A to ty Dánové všechno tohle dostávají, sardinky a tohle a tak tak. Honko, já musím být do sardinky. Já chci říct k těm změnám. Samozřejmě největší změna viditelná byla, když nám přišly hvězdy. Ale to jsme šli jednou s Bohunkou po ulici. A ona hvězdu neměla, poněvadž měla árijskou maminku. A já jsem hvězdu měla. To ještě šlo důležitě. No, byli jsme 3 holky zkrátka, já jsem tu hvězdu neměla, to bylo nějak brzo, potom se začaly nosit. A šla proti nám nějaká ženská, odplivla si a řekla mně, to se nestydíš, kamarádice ze židovkama. To bylo teda tak přišla domů. No jo, tak jsem přišla domů a řekla jsem, já to chci taky. Že já jsem neměla žádný jiný kamarádky. Na Spartě se hrálo, teda na Noze, na Baště, se hrálo ještě jedno utkání, o kterém se moc neví. Většina lidí to vůbec neví. Normálně Sparta, Nešarim. No to jsi říkal. To jsem říkal. Jo. My jsme nějak prohráli 2-1. A to si pamatuju. To si pamatuju jak dneska. A já to říkám, protože tam byli Dánové. A Dánové, ty teda měli privilegia. A jako všechny v Terezíně zůstali až do konce války. A pak je pustili někdy v únoru, březnu 45. A oni teda jeli normálně autobusama do Dánska a my jsme jim to všichni záviděli. Co je to Nešarim? A to byli ohromní lidi. Nešarim, já jsem se s nimi setkal v pekárně. Jestřáby. Hebrejsky. Nešarim. Nešarim je jestřáb. Druh orle, dranec. Jako sokol, ale větší.
vás pozvat, vyzvat k poslední otázce dnešního večera. Může ještě jednu? Mě strašně zajímá, když dneska přijdete do Terezíny, jak se tam cítíte. Já jako jsem neměl, já jsem taky měl nějaké příbuzné v Terezíně, ale hlavně v Osvětimi. A chtěl jsem se tam usadit v Terezíně před několika lety. Ale nějak jsem tam v poledne stál na tom náměstí v létě, to byl klid a já jsem tam najednou dostal husí kůži. A všechny ty příběhy, o kterých vyprávíte a co jsem slyšel později, tak já i teď mám husí kůži, to vyprávím. A já jsem se tam nemohl teda usadit a začít nějaký projekt. Já říkám, že už bych se tam mohla přestěhovat, protože tam jsem každou chvilku na besedách a jako teda s lidmi přijíždějícími, se školami nebo s německými školami nebo tak. Ale ne, že bych chtěla, ale že jsem tam pořád, naposled předevčírem. A jak se při tom cítíš? Ale nechtěla bych tam být, ale je to, já jsem měla čtyřikrát narozeniny, 16, 17, 18 a 19, tak celé mládí jsem tam prožila a je to čas domova, je to hrozný, ale ne, že bych tam jezdila ráda, vůbec ne, ale myslím, že je to povinnost naše, protože je nás tak málo už. A je to úplně jiný, když to člověk prožil, než když to má vyčtené nějak. Určitě. Ale... No, já když tam přijedu, tak vidím takové spící, ospalé, tiché městečko, které je úplně jiné než Terezín mých vzpomínek. No, úplně. Terezín mých vzpomínek je něco šedočerného, teda šedobílé jako stíny, nemá to barvu. Moje první barevné vzpomínky jsou až po osvobození. Jo, takže vlastně všechny ty vzpomínky jsou takové jako černobílá fotografie. A vždycky ze začátku, když jsem přijela do Terezína, tak moje první cesta vedla do obchodu koupit si housku se salámem. Prostě jako to vědomí, tak já si tady dneska můžu koupit něco k jídlu. My jsme tam chodili s Anitou do cukrárny a dávali jsme si rakvičky. Takže podobná reakce. Ty tam pořád ještě mají ty rakvičky. Kolik tam bylo lidí? Největší stav tam byl 65 tisíc, ale prošlo tam 140 tisíc. No ale jako najednou tam bylo nejvíc kolem těch 60 tisíc. A když si člověk představí, že to bylo městečko zhruba čtvereční kilometr, kde před válkou bylo kolem, já myslím, asi 6 tisíc vojáků nebo tak nějak. Ne, i s vojskem. Civilové i s vojskem. No dobře, říkám vojáků k 6 tisícům a asi něco přes tisíc obyvatel. A když tam bylo pak najednou kolem těch 60 tisíc, tak to vypadalo tenkrát jako mraveniště byli tam lidi, jo? Kdežto dneska je to takové tiché, spící městečko, už tam ani ti vojáci nejsou, tak to vypadá úplně jinak. Ale jste se mohli pohybovat po celým? Ne. Mohli jsme po Terezíně jsme se mohli pohybovat. No jenom po vymezené části. Byla to... Akorát na náměstí. Tak se musel ještě bych poprosila otázku. Mě by zajímaly vaše vzpomínky z Terezína na Frediho Hirsche. Podrobněji, pokud. My na něj máme tak na toho asi vzpomene nejvíc Toman. Nebo z Hagiboru a z Terezína. Terezíně, já jsem s ním nepřišla do styku. On byl člen, šéf Jugendfürsorge. A já jsem byla takový nic. Někde. No, ale z Hagiboru si ho ne, z Terezína, Eva se ptá z Terezína. Z Hagiboru a z Terezína. Vím, že přece byl taky v Terezíně velice aktivní. A v Brně byl. V dětských blokcích. Byl to přítel mého bratra v Brně,
protože jak přišel z toho Německa jako emigrant, tak byl v Brně. Já nevím, jak dlouho, ale znala jsem ho z Brna. Ano, on byl věří v Brně a potom, no. Potom z Brna přišel do Brně. A byl zaměstnancem obce, která ho pověřila určitým tělovýchodnými akcemi a byl na Hagenbodu. Vyšla knížka, potom, víš to. No, a moje... Ale mali vaše osobní... No, tak já můžu říct... Já můžu říct jenom ne za sebe, ale zase za mámu, že máma, která pracovala také v Jugendfürsorge, si Freddyho Hirsche nesmírně vážila. To vím, že o něm mluvila i v Terezíně ještě. A to už bylo něco, když naše máma si někoho vážila a považovala ho za někoho opravdu skvělého a dokonalého. Takže opravdu asi tam strašně moc znamenal. Ano, takže to bys taky potvrdila. No, určitě jo. A jinak jsme ho obdivovali. No, obdivovali. No. My holky. Ale přitom on byl homosexuál. Byl krásný na jočinnosti. A na tom Hagiboru ten tělocvik vlastně taky předcvičoval, tam se dělala taková vždycky nějaká jako hašomer, hacejr, tam dělal šomriáda se tomu jmenovalo a tak se tam cvičilo a to on všechno organizoval. A všichni ho respektovali a měli ho rádi. Nevím o nikom, kdo by o něm špatně mluvil. No mě je dojímalo, co jsem četla o něm a to možná bude zajímat, co? To bude snad zajímat i tu mládež naši tady, jak on byl úžasně solidární a humánní. Pokud jste si tam na Hagibor jako donášeli desátou, nějaké jídlo a byli prostě i děti z bohatších rodin a z chudších rodin, tak on ty desátý prý se dávali dohromady a on je rozděloval, on měl k tomu své pověřené lidi, kteří prostě rozdělovali tu desátu, aby každý dítě prostě dostalo i tu lepší desátu, i tu skromnější desátu. Takže to tak poděloval. Jako svačinu, ano. To mě prostě zajímalo, jestli jste to zažili, nebo jestli o tom víte. My jsme si to dělili, my jsme měli všelijaký takový, říkalo se tomu komuna. Ano. A to jsme dávali každý, co přinesl. Každý chleba putoval. A i potom, když jsme bydleli na tom Hajmu, tak se to tam dělalo taky tak. Takže nemusel to on jenom organizovat, ale... Sami jste to mezi sebou spontánně si dělili. Dobře, jestli pan Brod by měl ještě chuť povědět něco k Freddymu Hirschemu? Já bych měl chuť povědět, ale to je dlouhá historie, takže nepovím nic. Tak, já bych ráda všem hlavně našim čestným hostům poděkovala za to, že jste přišli, že jste byli ochotní mluvit o tom v souvislosti se školou, ale samozřejmě i s dalšími, o vašich dalších zážitcích. Já chci říct, tak jste mě trošku k tomu navedla to, jak je možná trochu dneska Terezín jiný, než byl za dob, který si pamatujete. Možná, že i tahle budova té školy byla plná dětí v té době, kterou si pamatujete a žila svým bohatým životem spojeným s dětmi a pro nás je to trochu závazek k tomu, co chceme, aby se tady v té budově dělo dál, jak jsem říkala, tak aby se tady setkávaly generace a přišli sem také příslušníci těch nejmladších generací zase vlastně do té školy, která tady kdysi byla. Takže moc krát vám děkuju. Eliško, prosím tě, ještě máme pro vás připravený malý dárečky, každopádně vám všem taky moc děkuju, že jste přišli
a prosíme vás, abyste nám zachovali přízeň a pro další akce, které v příštím roce plánujeme tady v budově uskutečnit, tak budeme moc rádi, když se jich zase zúčastníte. Moc děkujeme a přejeme vám hezký večer. Od roku 1920, ale už vlastně předtím tady byla náboženská škola Talmud Torah. A pardon, tady je pro vás malá pozornost, protože jste přišel.